Fotbal Praha, podcast, ve kterém zpovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Dneska tady máme Jirku Heřmana, spoluhráči mu říkají Heřmy, takže ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Podcast Fotbal Praha. Aktuálně po podzimu vedeš tabulku střelců e, přeboru, tak krásně to zní, že jsi nejlepší střelec v Praze. Tak zní to moc krásně. Jsem děšný za to, že to takhle je a doufám, že e, to čelo udržím co nejdíl. Před pěti lety si dal 29 gólů ve 29 zápasech, ale koruna krále střelců ti utekla. Tehdy tě Urbánsko paniny přestřílel, tak e, jak to dopadne letos ten souboj? No, tak to je těžký takhle říct v půlce sezony. Uvidíme, no, těch kol ještě hodně dokonce, tak třeba zrovna Dan Urbán bude útočit, nebo se najde zase třeba někdo úplně novej a uvidíme, jak to půjde i mě, jak to tam bude padat. Vnímáš pozornost těch obránců jako zápas, zápasu víc a víc, nebo to v tom převodu takhle nefunguje? O, tak když to vezmu, tak asi nevím, jestli dostal nějaký speciální instrukce na mě. Nepřijde mi to úplně, že by někdo na mě hrál nějak osobku, úplně, že by se ode mě nehnul třeba celý zápas nebo tak. Takže nedokážu říct, jestli dostal nějaké instrukce kluci. A když by se směl přirovat k nějakému útočníkovi, který ho veřejnost zná, tak napadne ti někdo? Mmm. -hmm. Fernando Torres. Mm -hmm. A když třeba půjdeme do těch českých lů hodně se ty tady spekuluje o chorém, že jo, jeho oplácení a tak dále, jaký je tvůj styl? Jako, protože asi si taky nedáte nic za darmo s a No, tak styl, jako jsem takový spíš už teďkon do těla, že hraju víc, takový, myslím si, že už mám nějaké zkušenosti, prostě, že vím, jako co na ty obránce udělat. Dřív to bylo takový, že jsem hodně těžil z rychlosti, že jsem byl spíš takový nábehový dotahu, ale teďkon už jsem spíš takový, že si umím najít to místo, umím si strčit prostě ve správnou chvíli do obránce a takový věci. No. Jsi spokojený s počtem gólů, který si dal, protože i tvůj trenér vlastně říkal, že by klidně si mohl dát i gólů 30, tak za ten podzim, hmm. že těch šancí bylo dost, tak jak to vnímáš ty? Jako spokojený jsem tak na 80%, no jako myslím si, že to je dobrý, 16 gólů jako v 15 zápasech, ale určitě prostě jich mohlo být víc. Myslím si, že jich fakt mohlo být kolem těch 20, 23 určitě, jako že když to beru jako nějaký, jako fakt vyložený šance, neberu nějaký pološance, ale fakt z těch vložených šancí jsem jich mohl přidat takových 5-6, ještě si myslím. jaký číslo teda bude svítit na konci ročníku? No, tak už jsem to říkal nějakém rozhovoru, že bych si přál jako dávat prostě v každém zápase gól, a když to vezmu z tohohle hlediska, tak kol je 15, takže kdybych byl plus 15, tak bych byl určitě spokojený. Na podzim si tam dělal snad jenom dva zápasy za sebou, že si nedal gól, jinak si docela pravidelně ty góly střílel, tak si pak nervózní, když ti to dva zápasy jako tam nepadne. Jako dva zápasy si myslím, že jsou ještě takový jakože v pohodě, že to si říká, že prostě to, to, se to nepovedlo, ale kdyby to bylo nějaký delší, tak si myslím, že na každý útočníka to je takový, že si říká už jako co se děje, že najednou to tam nepadá. A já jsem takovou krizi naštěstí neměl, takže doufám, že se mi bude vyhybat dál. Když jsem měl na zličině, tak hodně trenéři říkali, máme ve předu Ivana Mertu, hrajte na něj, prostě můžete se o něj opřít, vnímáš tohle i ty v té kabině, že to třeba před zápasem je v té poradě, že tam máte v útoku jako tebe a je to opravdu třeba i na tobě trošku stavěný v tomhle směru? No tak úplně bych neřekl, že stavěný, ale jako určitě tam zazní třeba nějaká věta, jakože když jakoby dáte balon prostě za, obrany, za obranu prostě nebo tak, tak jako heřmi si to umí najít ten balon, tak si může takhle pomoct, jako klukům to určitě někdo řekne, takhle i trenér, ale jako úplně stavený, jako že by to bylo vložení jako všechno na ho ten dá góla, tak to určitě ne, jako ne, že bych chtěl prozrazovat něco pro soupeře, ale nějaký ty, gol typický pro tebe, jako jestli nějaký strhnutí na přední tyč, nebo naopak úplně něco jiného, nebo přesně jak říkáš do těla, obhodit si to ze střely, nebo jak to, jak to vnímáš ty Tak u jako sebe. já těžil, těžil jsem hodně <coughs> balónů od Saši nebo od Míry, vlastně Brácho a Krivošovic. Míra zase je takový, že dokáže zatáhnout ten balon, strhnout na sebe třeba dva ty obránce a pak mi to tam nějak prostrčit jako jakože to je jeden a Saša právě byl úplně opak, že ten ve středu hřiště to dokázal trochu vymozat a pak dokázal dát právě jako překvapivý balon třeba za obranu nebo nějakou prostrkávačku, takže jako z téhle podpory jako jsem těžil si myslím hodně. No. A ještě vlastně tenhle ten rok, já jsem nikdy nebyl úplně hlavičkář, mm -hmm. a tenhle ten rok si myslím, že už tam mám třeba takových z těch 16 takových pět gólů hlavou, což jako jsem docela překvapený z toho, tak takže tak, no. Asi. Máte nějaké jako pokuty, hetriky a podobně, takže jako platíš ve velkým, nebo jak to máš? Tak hetrik jsem dal jenom jeden, naštěstí. <laughs> Ale jako my tam toho pokladníka na jako jak máme ten mladý tým, máme takovýho, že jednou jo, jednou ne, takže. Takže to, co bylo ve filmu Vyše hra, tak to se tam jako úplně neděje, to jo? To se tam úplně neděje, no. Co vůbec tenhle film ikonický, už bych řekl, jako pro dnešní malí fotbalisty, vnímáte ho hodně, říká se třeba občas v kabině, nebo ho někdo říká ze soupeřů, tak setkáváš to, se s tím? V kabině úplně ne, se to řeší, ale jakmile řeknete prostě někde na veřejnosti, jo? jako že hrajou na vyšák nebo i prostě v mém okolí, tak všichni jako si to začnou dělat srandu, jo? Takže lavi, jo. ještě jako když já jsem ten útočník, co dá prostě ty góly, takže jako ty tak jsi tam vlastně jako lavi, na tom vyšáku, takže jako je to znát, prostě je to takový kulturní prostě film, no. A tak je to asi dobrým, ne? Předpokládám, že ten film není jako urážlivý, ale spíš jako taková ne, jako, jako parodie. berou to všichni jako ze strany, no. Jako tohle vlastně vyšehrá okresní přebor, si myslím, že jsou super, super filmy z toho fotbalového prostředí. Na rovinu. Když to jsem do té těžší stránky, vyšel co prošel nějakou kauzou, klesnutím až do přeboru, tak jak si vnímal třeba tohle? Tak jako, já jsem tam v tom období nebyl, jako když se tohle, tohle to dělo, takže jako o tom skoro nic nevím, ale myslím si, že Vyšák se z toho jako dostává v pohodě a myslím si, že bude chtít určitě během nějakých let určitě se dostávat zpátky prostě těma příčkami. A budeš, budeš tam u toho u těch postupů? určitě jako neplánuju nikam odcházet, jsem spokojený na Vyšehradě, mám tam super vztahy, si myslím, takže doufám, že to spolu můžeme táhnout, jakoby, vejš. Musíš odrážet nějaké nabídky, potom co takhle střílíš? Jako něco tam bylo, bylo tam by něco i z Čech, jako z divize, si myslím, a bylo tam docela dost Německa, jako zahraničí, protože jsem tam vlastně hrál teď tři roky, než jsem se vrátil na Vyšák, a tam z toho bylo dost Německa, no. ale jako to dojíždění už to už asi ne. To ti volají agenti, jako tobě na telefon? Píšou, píšou, no, jako by zprávy, jestli nemám zájem prostě přijet na to, na trénink nebo tak. Jako triplej odpovídáš, jako když, um, aby... Odpovídám většinou to stejně, už tam skoro skopírování tu zprávu, že prostě teďka jsem spokojený, že se asi měnit nic nechci, že kdyby se něco stalo, takže dám vědět, jako takhle, diplomaticky. V loňské sezóně tě Vyšehrad zlanařil, do, když byl na posledním místě v přeboru, ten tým se posiloval, tak jak se jim to povedlo, že si se rozhodl vlastně vrátit do jejich barev? No tak bylo to takový, že tam šlo vlastně o to, že, jak jsem říkal, už jsem byl v tom Německu, tam jsem byl tři roky, jako bylo to prostě náročné už na dojíždění, prostě dálka, sice to byl trénink, zápas, jakože nic jako extra, ale prostě ten den byl vždycky zabitý. A už jsem byl takový hotový z těch cesty a přemýšlel jsem o tom, že se vrátím a vlastně v tu chvíli, když už jsem nad tím fakt přemýšlel, tak mi zavolal pan Klíma, jestli nemám čas, jako jestli jsme se nemohli sejít. Řekl jsem mu, že jo, že jasný, že si může mít sednout. No vlastně sedli, byli jsme na obědě spolu a hned na té první schůzce prostě jsme se domluvili. Domluvili jsme se, on mi řekl, jakoby, jak to vidí, že chce ještě prostě posílit nějaký, právě přivést jakoby Sašu Krivoševa. Pak ještě jsme chtěli přivést jednoho kluka, co se hrál v tom Německu, se nepovedlo, ale stačilo to takhle posílit nějak trochu a hned zachránili jsme se. Zažil si vyšší soutěže. Minule tady byl David Březina, který vlastně z druhé ligy šel rád přebor vlastně ze Žižkova A do Žižkova B. A říkali, že vlastně ten přebor mu tolik nedal, že ta kvalita opravdu je jako velký, jako velký rozdíl proti druhé lize. Jak tohle vnímáš třeba ty proti těm vyšší soutěžím, jestli je to pro tebe opravdu jako skok dolů, ale nebo jako naopak to pro tebe je úplně stejný a musíš fakt jako makat, aby ses tam prosadil. Jako je to skok určitě, jako chápu úplně Břízu vlastně z toho hlediska, že prostě z té druhé ligy, když sedne na den, prostě jde do přeboru, tak to musí být obrovský skok, jako ve všem. Ale jako on má určitě ambice ještě na to hrát prostě někde, zkusit tu druhou ligu, ten profi fotbal, ale já si myslím, že třeba pražský přebor jako kvalitativně je super, že si myslím, že to je super soutěž takhle, je to vlastně po Praze, nikam, ty týmy jsou jako vyrovnaný, si myslím, že ty týmy, co hrajou jakoby na špici, tak jsou i hodně fotbalový, třeba tempo nebo kopaní, že jako s tím jsme hrají skvělý zápas, nebo jako teda spíš tempem jsme hrají skvělý zápas, s kopaninou to moc extra nebylo z našeho pohledu, ale pro mě je ten přebor jako super. Jako kdyby se postupoval do divize, jak bránit tomu nebudu, ale myslím si, že mě třeba ten přebor jako sedí. To chci říct, tak říká tomu Travová liga, máš to všechno po okolí, tak není právě ten strašák, ten čas, ta divize, kdy jako člověk musí pro sednout 6 ráno do busu a přijede prostě 6 večer. Tak já si myslím, že hlavně ve Vyšáku máme ten tým hrozně mladý, že jako ty kluci všichni jsou žhaví na to, že by to byla v soutěž, víš, tak jako všichni chtějí postupovat, nebo všichni, co hrajou fotbal, tak chtějí hrát co nejvíc, co chtějí postoupit. Tak si myslím, že pro ně by to bylo super, jako zase něco jiného v soutěž vejš. Já jsem si nad tím přemýšlel, jaký, jestli by mi to nevadilo jako strávit zase víkend, třeba nebo teda den ve víkendu prostě celý pryč, ale asi myslím si, že ne, že jakoby bych s tím. Tak je to byl v tom, ty, jestli máš přítelkyni nebo ještě ne, tak možná i to Mám manželku rád, už. Manželku tak to možná bude taky roli, ne? Jako jestli celý den to už taky je docela sranda hmm. občas. Teď čekám vlastně malý, takže. No, jako, ale myslím si, že jako manželka mě v tom plně podporuje, takže si myslím, že s tím nebude problém. Se nás s vejletem, když budeme hmm, třeba v Krumové nebo tak vlastně. <laughs> Zpátky do přípravky. Když to mu úplně zpátky, četl jsem, že ve čtyřech letech tě rodiče přivedli k fotbalu. Kde to konkrétně bylo? Mm, bylo to v Ústí nad Labem, no. Mě přivedli vlastně rodiče tam do Ústí, do mladších příprav, nebo co to bylo. Já jsem vlastně tam přišel ve čtyřech letech a můj ročník ještě nebyl vůbec v tu dobu, takže jsem vlastně začínal s 9. staršíma. S nima jsem byl vlastně třeba rok a pak se tam otevřel můj ročník už kluci, takže a to začal trénovat vlastně můj táta, hmm. takže mě vedl vlastně celou přípravku v Ústí. Celou přípravku mě provedl táta, potom jsem šel do žáků a tam už jsem prošel žáky v Ústí a potom přišly nabídky no, ve starší, jakoby ve starší Ty, žáky. jsi tam začal jako hned jako útoční golově dominovat nebo si rál na jiný pozici? Ne, já jsem od, úplně od prvního, co si pamatuju, fotbal, tak jsem byl vždycky v útoku nebo jako vepředu prostě. Ty jsi byl golový a sáhla po tobě nebo víc klubů, ale rozhodně pro slávy. Jo? V tom přechodu vlastně z těch žáků do dorostu, tak jako se rozhodlo, protože většinou z ústí. Je, furt to nebyl prostě ligový tým, nehráli tam ty dorosty, tu nejvyšší soutěž, takže tam většinou ty vždycky ty lepší z toho ústí si potom brali teplice, mm -hmm. protože to je hned vedle, tak většina kluků šla do teplic. Já jsem měl možnost právě v tady tom přechodu jít buď do Teplice, do Liberce, anebo se ozvala Slávie, takže si myslím, že to bylo jako jasný hned, že jako Slávie je prostě jako zvušnější jméno, je to Praha, tak jako jsem měl rozhodnout to vlastně hned, když jako se ozvali. Jsem nějak propojený ze školou, aby se dojížděl, nebo jak to Já interní. jsem šel na internet, ve 14 jsem vlastně šel na internet, to taky, to bylo stra no, to stres, byl to hrozný stres, jako jestli prostě to rozhodoval docela dost, jako, že to byl jediný nějaký mínus, že to byl, jsem si říkal, stres, budu sám v Praze, jako neznal jsem tam, nebo jako znal jsem tam třeba jednoho kluka, ale přišel jsem tam, šel jsem tam na zkoušku nejdřív, to byl vlastně, v, já jsem tam šel v zimě a šel jsem tam na konci sezóny, někdy v prosinci na začátku jsem si řekl, jsme se domluvili, že jestli bych to mohl zkusit třeba na týden, tak jsem tam jel na, na začátku prosince na týden vlastně do Slávy, na Inter. No a jak jsem tam přijel, na Inter byl sám první, protože jako snad chtěl být dřív samozřejmě, tak jsem tam čekal, prostě než přijeli kluci takhle prostě z těch domovů svých. No a strašně super to bylo. Hned jsem tam přijel, šišli pro, pro mě kluci, hned mě přivítali úplně, jako kdyby jsme se znali prostě nějaký roky, jako bylo to fakt super. Myslím si, že jsem měl hodně výhodu i toho, že. Vlastně náš ročník, 9 sedmičky, tak na intru nás bylo devět kluků. Mm -hmm. Což si myslím, že je taky hrozně zná, protože vlastně se všichni stejně na ten interden předtím, než jsem se seznoval s tím je, týmem, a tam jsem se seznámil se všem a kluci hrozně v pohodě všichni. A Jak nás bylo devět, tak vlastně druhý den jsem šel a vlastně už jsem znal skoro půlku kabiny, takže tohle bylo taky hrozně, hrozně dobrý, takže ten týden proběh nějak tam jako by jsem řekl teda, že jo, že to je super, že se mi to jeli hrozně líbí, že bych tady chtěl zůstat, no a vlastně v lednu od sezóny, nebo od půlky sezóny už se to podepsalo a šel jsem vlastně. Jaký byl ten první trénink, jako je to úplně velký skok, zase někam jinam, hned se schytil, nebo jak se tam cítil? No, jako... <hým> Upřímně si myslím, že jsem si ani nějak zvykat nemusel extra, jako, že hmm. si myslím, že to fakt šlo jako v pohodě, že všechno šlo v pohodě, jak po másle, myslím si, že jsem zapad fakt super do té kabiny, kluci byli všichni jako moc fajn, takže myslím si, že jako jsem si ani moc dlouho zvykat nemusel na to. A na tom intru teda, když jsi sám vařil nebo se staral o sebe, tak musí být velká změna životní? Tak my jsme, my jsme tam měli, my jsme měli jakoby, inter to bylo školní, takže tam byla normální jídelna. Hmm. my jsme tam měli jakoby Jídla normálně, nebo obědy jsme měli ve škole a večeře jsme tam měli normálně na intru, takže jakoby placený, takže to bylo. Jo, to měla přespání je, na pokec, mm, že no, si z Praze. A tím, jak nás tam bylo prostě hodně, tak jako jsme byli kluci prostě v pubertě, že jsme dělali blbosti, takže to bylo jako fakt super, to bylo jako nejlepší období prostě, co si jako pamatu takhle, jako byla to super volba si myslím, jako určitě bych to neměnil. Ve Slávě jsi vydržel to... 4 roky dokonce dorostu? Dokonce dorostu, no. do 19. jsem tam byl, pak jsem měl nějaký starty ze juniorku, ale potom vlastně. Já jsem byl celou dobu hráč ústí, že jsem vždycky měl prostě rok, rok hostování, yes, vždycky yes. každý rok hostování. No a potom už mi končilo hostování a myslel jsem si, že to bude supery, ústí druhá liga, jako měl jsem v hlavě prostě, že to je taková, prostě kdybych tam chytil, takže to bude super, jako by i do budoucna, kdybych, se, kdybych hrál nějak v té druhé lize a tak. No. A měli o tebe zájem, aby se do přípravy do ústí. Jo, teda. jo, jo. Měli, měli, A rozhodoval se, nebo Slávě chtěla taky, aby si zůstal? Mhm. Už, mm. to, to, bylo nějak, jakoby, že já jsem byl rozhodl, jako mluvil jsem o tom, řešil jsem to státu a tak, jako shodli jsme se na tom, že by to ústí je super, že jako uf, do té Slávy je jako těžk, hrozně těžký, nějaká cesta. Uh, takže to ústí bylo, myslím, jsem si super varianta, vrátit se domů zase, příprava a tak, no ale... A jak to probíhalo teda, no? uh, první příprava si myslím, že byla super, myslím, že, že mi to i docela jako vyšlo, ta příprava, všechno v pohodě, ale na konci přípravy jsme si sedli s vedením a vedení řeklo, že bych chtělo, abych ještě hrál, abych měl nějaký právě větší vytížení, že mi nebyli schopni ty prostě, bylo 19, abych 19, 19, no. A to byl právě první příchod na Vyšák, takže jsem šel, měl jsem vlastně roční hostování na Vyšáku, ve třetí lize v tu dobu, a to si myslím, že byla asi taková nejlepší sezóna moje v dospělém fotbale, jako v tom v třetí lize v tom Vyšáku. Tam jsem i toho odehrál docela dost, myslím, dal jsem i nějakých 8-9 gólů, nebo nějak takhle hmm. v té třetí lize, jakože jsem že fakt to byl super, super rok. Vlastně už tu dobu to vedl pan Klíma, takže jako už od té doby vlastně jsme se poznali. Podcast Fotbal Praha byli jste byl v kontaktu jako ústí, jestli jako tě hodnotili nějak, sledovali? Ne, nebo... Že jako já s tím Ústí mám špatné zkušenosti hrozně, protože já jsem se potom rozhodoval po tom roce, co, jsem, co si myslím, že se mi docela povedl, jsem se rozhodoval, jestli budu zůstat na Vyšáku, anebo půjdu ústí. S ústí mi volali, jako, že by měli zájem, jako, abych jako zase se vrátil na přípravu. A pan Klíma mi taky říkal, jako, že by měl zájem, abych zůstal dál. A tady si myslím, že byl zlom, že jsem měl zůstat na Vyšáku. Protože jsem se vrátil do ústí, a v Ústí příprava, já jsem tam byl, jsem první snad 14 dní nebo 3 týdny měl nějakou anginu, byl jsem úplně jakoby prostě zničený, bylo mi fakt zlé. Pak jsem se nějak dostal, už prostě ta letní příprava už skoro končila, že už to šlo. Tak jsem říkal jako, tak jako se, se řešilo hostování samozřejmě, že jako jsem neotrénoval nic moc, tak jsem říkal, jestli by byla možnost jít zpátky do lišáku a v řekli, že možnost do Vyšáku už není, že teď oni spolupracují s Litoměřickem v tu dobu, takže jsou domluvený s Litoměřickem a že jakoby já a ještě dva kluci, co jsme byli jakoby v přípravě s nima a nechytili jsme se tam, takže půjdeme do Litoměřicka. A že tam je trenér, který jakoby s nima chce spolupracovat, že on nás ví, že to bude super všechno, jako perspektivně, že tam budeme mít určitě určené minuty, že budeme hrát a tak, tak mi jakože super, teda, že to takhle bude, no, tak jsme přijeli na první trénink do Litoměřicka s klukama, sedli jsme do kabiny, seznámili jsme se s klukama, přišel trenér před tréninkem, pozdravil kabinu, zastavil se úplně na nás a říká, co vy tři, kdo jste? A my, no my jsme s Ústí nám řekli, jako, že by to mělo být všechno domluvený, jako, že by jsme tady měli být, bejt... a on, hmm, aha, aha, tak jo. Řekl nám, že o nás vůbec nevěděl, že přijdem, mě se zeptal na prvním tréninku, jestli jsem ten střední defenzivní záložník, tak mu říkám, no, že ne, že jsem jako útočník a on jo, no, aha, aha. Tam v tu dobu byl jakoby v útoku Surmaj, který jakoby v tu dobu, v, tu, v, tu sou, v ten rok dal nějakých, te, nevím, 16 gólů třeba, jako měl hmm. fakt super hmm. sezonu, sezónu, takže to byl za, pro mě zabitý půl rok, strašně a po půl roce už vlastně měl, to, to, bylo období, kdy jsem měl vlastně v hlavě i to, že normálně skončím, že jako hmm. jsem byl fakt v depresích, že se mi prostě fakt nechtělo už ani hrát ten fotbal. A v zimě ale jsme se dohodli s ústím, že to nemá, cen, že to nemá smysl takhle, rozvázali jsme kontra, kontrakt a vlastně jsem se přesunul zpátky do Prahy a tady jsem se skontaktoval s panem Klímou a šel jsem na Vyšák. Jak to prožívá táta, když si ho párkrát zmínil, tak mluví do toho on, jako řekne, hele, pojď to ústí vykašlat, nebo naopak říká, hele, teď jsem tady trénoval v ústí. Jako táta, si myslím, že to byl stejně naštvaný jako já, ale vždycky byl takový, že mi říkal, jako ať na to nemyslím prostě, ať makám dál, jako že se to určitě povede nějak a tak. Jako určitě z toho byl smutný, jako že se nepovedla nějaká ta fotbalová kariéra, ale podporoval mě vždycky na maximum s mamkou, takže jako jsem vděčný za to, prostě, jak mě vychovali a jak mě podporovali celé, celé dětství a vlastně i v dospělosti. Když on jezdil na zápasy do Litoměřicka nebo i na nějaký venkovní, ty tam odehrál kolik 50 minut třeba? No, tak jako si do, do už moc nezdíl, jako to je jako by on to se mnou proží, nebo oba to se mnou prožívali hrozně, jako tady to, jako cítili prostě ze mě takovou tu nechoť, prostě jak to úplně odchází to nadšení pro ten fotbal, jako tady tím, že jsem nehrál prostě, bylo to takový, že fakt se mnou nekomunikoval nikdo ani v Litoměřicku, ani jako s Ústím, když jsme to řešili, že to je jakoby prostě špatně, takže to nikdo neřešil, jako takže to se mnou prožívali. A... Rozvázaní kontaktu, pak už jste se vůbec kontaktovali nekontaktovali nikdy s ústím? Nikdy. nikdy. už jsem neměl pak žádný kontakt s ústím. A rodiče bydlejí v ústí, předpokládám. Ty máš teda nějaký pronajatý byt v Praze? Nebo si... Jo, jo bydlím s manželkou v Praze. No. A předtím, když jsi tam hrál na to hostování, tak jsi tam pronajal nějaký byt, to už nebyl internát, to si předpokládám a tak dále. Takže Jsi se osamostatnil no, to víc? Pr právě, že ještě jsem vlastně byl na tom Interu, jenom mm -hmm. mi to neplatila Slávě, takže mm -hmm. mi to, plati, jsem, mi to platili vlastně rodiče, nebo jako, no rodiče mi to platili ten inter, jakože tady v tom mě fakt podporovali, byl jsem tam vlastně rok a pak jsem se seznámil s přítelkyní, no a se s jsme se spolu, je mm, to, už bylo jednodušší. No. A co teda bylo potom v zimě, když to mi říct, si teda odešel? No tak ze to mi jsem odešel, přišel jsem vlastně do toho Vyšáku. Vyšák samozřejmě měl taky posily do útoku, když jsem vlastně odešel v létě. Tam přišel vlastně Pepa Čtvrtníček, co hrál taky vlastně ligu. Sup, jakoby... Bylo to těžké, na vyšáku z začátku taky ale jako dostával jsem tam nějaký minuty, bylo to fakt prostě jiný, než na tom, v tom litoměřesku, tam jsem prostě nevodehrál fakt nic, tam jsem tam chodil třeba na taktický a takový, že jsem fakt to byl v depresi, v tady na vyšáku prostě. I když jsem přišel v zimě, Přišel jsem celou přípravu, byl tam sice jednička v útoku, ten Pepa Štvrtníček, ale prostě chodil jsem tam vždycky třeba na 20-30 minut, takže jako si myslím, že to bylo stejně super, že jsem furt jako by měl nějaký to vytížení a když tak jsem právě chodil by za to B do toho přeboru, takže jako bylo to super. A pak přišlo rozhodnutí teda s Německem. Pak přišlo rozhodnutí s Německem, no, jakože jsem chtěl zkusit něco jiného. Vlastně kamarád z Vyšáku dostal nabídku takhle do toho jo, Německa a v mu řekli, že by potřeboval ještě útočník, se o někom neví. Tak mě skontaktoval, zavolali jsme si a já jsem si říkal, super, nějaká nová zkušenost zase. Hned se mu odsouval, jeli jsme spolu na jeden trénink a tam jsme se hned domluvili a skončili z toho tři roky vlastně v Německu. Podcast Fotbal Praha. To bylo vždycky jako pátek a trénink a víkend, nebo jak to bylo časově? Uh, úterý, buď... Uh, bylo to takový, že buď jsme jeli na dva tréninky nebo na jeden podle, toho, podle dohody, většinou to bylo úterý trénink, víkend zápas nebo úterý a čtvrtek a víkend zápas. A na otočku teda vždycky, Na otočku. Bylo to by Neukirchen, je to směrem jakoby Bavorsko na Pozeň. A zase bylo super, že to byl tým, jako to bylo jedna z věcí, proč jsem tam šel, Jakože že jsem se naučil vůbec jazyk, to je mínus zase, ale bylo nás tam zase devět Čechů. Mm -hmm. Že to byl tým prostě, který nasliboval vždycky hory doly, ale jako a nasliboval hory doly, nikdy to nebylo, nikdy to bylo, ale bylo nás tam prostě devět Čechů, že to bylo super, měli jsme super partu, vždycky jsme dojeli do Plzně, tam jsme jeli dvěma autama a jako super cesty, jako byla sranda, všechno, kluci, kluci super z Plzně. Měli jsme tam jednoho takového staršího, který, Lukáše Novýho, který vlastně odehrál celý život v Německu, takže ten uměl perfektně německy, takže za nás všechno řešil, byl to jako jiná štáta tam. A vlastně takhle, no. Jak vás měli soupeři, když jste byli taková jako česká smečka ty hmm, soutěži? To nic moc, ale jako jak, jak soupeři, tak i rozhodčí si myslím, že byli trošku jako proti nám, protože takový to, když nějaká sporná situace, tak si každý začal dávat česky do toho, takže jako všichni jako úplně, jakože jako že jsme Češi, hajzlové, Češi, takhle, no, jako moc dobře to nebrali úplně. A měli jste i diváky jako místní, že ty vám jako přáli? Místní, to je zase jedna z věcí, co třeba v Německu, takhle, to byla šestá soutěž německá. To je a, ta Landesliga, jo? Jo, Landesliga. Hmm. A tam to všichni berou, jakože to byly vesnice skoro všechno, ale když přijel jste a bylo tam třeba 400 lidí. A všichni nebo má je, každý tým měl skoro svůj kot, jako takže to, je to fakt s tím českým fotbalem úplně nesrovnatelný, jak prostě ty Němci tím žijou hmm. i takhle fakt v těch nižších soutěžích, že to bylo super, každý zápas. Hlavně všichni, i ty, jakože ty, Němci jako takhle domácí nás brali, že po každém zápase třeba, když jsem dal gól, nebo tak všichni úplně super, Jiří, výborně, jakože jako v, fakt taky super období, jako v Německu vzpomínám na to fakt jenom dobře. Jakou jste měli kabinu, teda bylo tam devět Čechů, což je dost, ale předpokládám, že by zbytek byli Němci nebo ještě jiné národnosti. ještě jsme tam měli dva Slováky, vlastně, takže to je vlastně jedenáct takových, prostě, co jsme byli spolu. No. a bylo, měli jsme tam čtyři, pět Němců, že jako pro ty Němce to muselo být hrozný, nebo jako hrozný. Do, Dovedete si představit, kdyby jsi měl českou kabinu a prostě byli jsi tam čtyři Češi, jako je to strašný. Jako. I když jako nebylo to nějaký, že bychom nějak šikanovali nebo tak, jako byli prostě jako v pohodě kluci všechno ty německý, ale prostě musím si, že to pro ně muselo být jako hrozný. A chodili, jako sama ta... na, na, pivo? Jo, to taky bylo super, že prostě po každém zápase jsme tam zůstávali třeba ještě o hodinu díl, měli jsme tam prostě grilování, piva, super, jako tady to bylo fakt fajn. Takže tak. A tři roky jsi teda byl v jednom týmu, Tři roky v jednom týmu, no, vlastně v Německu jsem nebyl nikde jinde, jenom tam. Kolik za za ty tři roky? Já za ty tři roky, myslím si, že každý rok jsem jich dal přes 10, takže si myslím, že jestli jsem jich dal kolem třeba 35. jsi byl nejlepší střelec z toho týmu, pravidelně? Jeden rok, jeden, Ten rok, vrát. jsem byl, no. Takže tě fakt milovali místní. Mm -hmm, jo, bylo to tam super, no a rozhodnutí teda odejít, teda říkal si, že to cestování bylo dlouhý, že už a nějak se to rozpadlo ta česká banda celá, nebo? Mm, já jsem odcházel právě už jakoby z toho, z pohledu toho cestování a takového toho, že už jsem fakt se chtěl vrátit, už to bylo dlouhý hmm. ty tři roky, ale s chodou okolností jsem odešel podle je v ten nejlepší moment, co šlo, protože já jsem odešel vlastně v zimě a se super vztahám a všechno, hmm. kluci tam ještě zůstali a už jich tam bylo podle mě méně trošku, ale třeba sedm, osm, nebo sedm třeba a vím, že mám kamaráda co tam se mnou jezdil z Prahy a ten tam zůstával až do konce, no a ten tým zkrachoval, že už nehraje, teď neexistuje, nebo jako hraje tu nejnižší soutěž, že vlastně oni odehráli ten půl rok ještě, ale nedostali ani jednu vyplatu za ten půl rok už, takže v létě vlastně jako to řešili, nebo na pokonce sezóny to řešili, jako že co, jako že to takhle nejde, že buď jim všechno doplatěj, nebo prostě konec ten vlastně ten kapitán, ten Lukáš Nový, to tam vlastně takhle napsal i do skupiny, že prostě to takhle nejde, že buď, buď dal tam datum, že buď do tohle data všechno splatíte, co nám prostě vlastně dlužíte, anebo prostě vlastně konec a opuštím skupinu. No a nikdo se neozval, takže konec, všichni, všichni si Češi odešli. načasoval dobře ten odchod na konec. Ten odchod se načasoval fakt skvěle, no. jako nej, nejlíp, jak to šlo. A stojí to fakt za to, jako ty peníze byly jako dobrý v tom období, aby si tady třeba nemusel tolik jako chodit na do práce nebo tak? Jo, jako bylo to super. Byl, jako úplně jako, že bych nemusel jít do práce, to ne, jako tak, zabral mi to vždycky jeden den a víkend, ale jako byl to jako super přivídělek, jak si myslím, no. A co máš teda ty, kromě fotbalu ve volném čase, nebo i v tom pracovním, čemu se věnuješ? Já mám, Takový projekt ve školkách, nebo jako já ne, mám to s kolegou Miroslav Obrmer, to vlastně založil, yes. hrák, taky bývalý ligový fotbalista. Yes. Takže si založil projekt po školkách po celý Praze, takový sportovní kroužek, prostě že to je že jim mm -hmm. to, když, nebo ve školách to je místo tělocviku, že buď jdou na těhocviku, yes. nebo si zaplatí takhle kroužek. A vlastně už to s ním dělám čtyři roky snad a jezdíme vlastně po školkách a školách po celý Praze. A máme Jste spolu hráli, nebo jak na tebe narazil? nehráli jsme spolu, ale vlastně ty čtyři roky dozadu, tak on tam dělal u něj Tadeáš Madej, vlastně co jsem mnou hrál na Vyšáku a končil, on totiž šel studovat do Anglie a právě jakoby, že jak končil, tak ten Míra někoho schánil, tak mi tady až dal na něj vlastně kontakt a jsem se s ním spojil a on jakože super a začali jsme to dělat spolu. Takže v podstatě cvičí s dětma, jestli to chápu dobře a zbaví tě to hodně, jako ten, ten přístup je to, je to, super, uh, vlastně, Vidíte na těch dětech, jak se prostupně zlepšují. Je to fakt takový, jako že ty malinký děti ještě jako žádný fotbal, nic, prostě učíme všechny sporty, jako základy prostě volejbalu, základy florbalu, všechno, tak aby si vybrali, co je prostě do budoucna bude bavit a vlastně nějak ty základy vůbec, ty pohyby, aby dobře běhali. Já si myslím si, že to je hrozně důležité jako v dnešní době, že málo dětí se prostě věnuje nějakým sportům, je to zná, takže se snažíme výst k tomu, aby si prostě fakt do budoucna vybral nějaký sport, co je bude bavit. Tak to má, má čelka radost, ne? mají docela dobrou takovou výuku pro, pro, pro dítě budoucnosti. Jo, to jo, to si myslím, že je super. Tak jako já mám v hlavě stejně, jako že určitě budu chtít kluka výst jakoby k fotbalu. Jakoby už víte, že to bude kluk? Jo, to už jo. víme, to už víme, no. <laughs> takže jako to taky, jako vždycky se říká, že hlavně by bylo zdravý, ale prostě já si myslím, že ve chlapově je vždycky takový to, že bych chtěl prostě trochu jako kluka. Myslím si nějaký stránky, takže jako jsem měl radost hroznou, když jsem se to dozvěděl. Takže už si bavíte o jménech a o tom, že to bude fotbalista jo, a tak dále. Jo, řešíme to, no, řešíme to. Podcast fotbal Praha. Když se vrátím teda k tomu, šel si zpátky na Vyšehrát, tam se ten start úplně nepovedl. Vlastně vy jste byli mm. poslední v tabulce, ale ty první tři kola, myslím, tam byl jenom jeden bod, tak nebyl si nerozuměný, do čeho se vrátil, nebo tam bylo hodně zraněných z mm. začátku, myslím, že no, je nějak to... vyloučení. Mm, bylo to takový, že já jsem přišel vlastně a jsem projel jsem celou přípravu s lukama a příprava byla super. My jsme neprohráli za přípravu, fakt jsme každému dávali, jsme hráli vlastně i s třetí s Buzanama, hráli jsme s nima 2-2, pak jsme hráli s Bčkem Bohemky, taky prohráli jsme snad dva, nebo 2 nebo 2-2, taky myslím, že to bylo. Mm. Jakože jsme měli fakt super výsledky v zimě. Vypadalo to všechno krásně, ale pak přišlo hned vystřízlivění vlastně v prvním kole, kdy jsme hráli z Duklo Vyžní město, a bylo to takový, že první poločas, my jsme vlastně měli dobrý strašně vstup, měli jsme za prvních 20 minut třeba fakt dvě, tři šance, že jsme mohli jako dovedení, nedali jsme, no a Dukla v tu dobu měla vlastně zkušený kádr hrozně a potrstali nás hned z první šance a pak vlastně po prvním golu se to sesypalo, dostali jsme pak na druhý, třetí a bylo to 3 do poločasu. Takže hrozný šok, tak jsme si řekli, že jako na ně vlítneme, že nemáme co ztratit, jak jsme vlítli, no, jsme na 4-0 a konec, pak už se to jenom dohrávalo. No a pak jako ty fakt, jak, jak, říkáš, ty první tři kola byly takový, že se nedařilo ani mě, já se nedal snad góla ty první tři kola vůbec. A pak se, nevím ani co se zlomilo, ale zašli jsme vyhrávat. Jako ale věřil jsem tomu v přípravě, fakt jako když jsme měli, tak jsem věřil tomu, že ten tým je, má kvalitu prostě na to se zachránit a to se nakonec i potvrdilo. Když začal dávat góly, ale byla tam v závěru sezony i červená, tak co musíš ty udělat, aby zůstal červenou? No, to bylo takový nedorozumění, si myslím, z mýho pohledu teda, protože to bylo v vsi jako zápas taky pro nás skoro vo všechno, asi bylo to k tý, už ke konci sezóny, ta Uhřiněves taky tam byla trošku níž, takže jako jsme potřebovali vyhrát. A bylo to úplně z začátku třeba, já nevím, jestli tady můžu mluvit prostě. <laughs> Ty tak to vypípáme, ale pust se do toho. Prostě byla tam situace taková, že, že náš golman vyběh, byl tam šprajst s útočníkem, náš golman to vodkop, ale byl prostě atakovaný tím útočník, že to vodkop napřed. Úplně ho zbořil ten útočník a z toho jsme dostali potom góla. A já jsem zařval z druhé strany hřiště, když to byl jasný faul, a pak jsem to za to dodal, tak to pískej, ty píčo. A to ty píčo jsem si jakoby řekl pro sebe, a jak jsem si to řekl pro sebe, tak pan rozhodčí to pochopil špatně, zapískal a běžel ke mně sprintem a dal mi hned červenou a šel se mnou. Neprotestoval si. No jako, neměl to moc cenu, jako já jsem to jako uvědomil, jsem to řekl, ale jako já jsem to fakt v tu chvíli prostě nemyslel na to rozhodčí, jenom jsem si to řekl tak do větru, ale Zas vyznělo to prostě pro to rozhodčího určitě, takže to bylo mířený na něj, no takže přišla červená. Pak když mám být docela přísný, tak řekni něco na, po tomhle. No jako po zápase, jako si to na mě bylo docela, nebo jako vylil, jako bylo to takový, že už jsem takový ten prostě zkušenější rád, že tohle si přece nemůžu dovolit, že jako naštěstí ještě, si, ještě malá záchrana byla to, že jsme to vlastně zvládli, si to úřejmě si aspoň za bod, že to skončilo jedna jedna, že jsme neprohráli, takže jako furt byla prostě ta naděje na to udržení, ale myslím si, že tam spíš bylo takový to, že tím pádem mi to vlastně zabránilo hrát ty poslední dva nejdůležitější zápasy, co jsme měli o tu záchranu, takže to si myslím, že jako na tom bylo to nejhorší úplně. Ale bylo to fakt takový, že prostě jako jsem zkušený hrát, že už prostě taky věci si přece nemůžu dovolit a tak, jako něco takového. A sklopíš jako uši a posloucháš nebo? Jo, to jo, tak jako neměl jsem vůbec jako co na to říct prostě, byla to moje, si, moje hloupost, no. Šel jsi na disciplinárku? Nešel jsem, nešel jsem, psal jsem omluvený dopis, jsem o prostě jsem odpuštění, protože jsem dostal dva zápasy, tak abych o odpuštění, jakože bych hrál aspoň ten druhý a nevyhověli. Jaký jsi pak divák, jako jsi nervózní, jako že šlo ne, hodně. Jako, příjímně, ty poslední kola jsem prožíval snad víc, než byl na tom hřišti. Protože na tom hřišti, jako to můžete nějak ovlivnit, jako můžete hmm. bojovat všechno, je to můžete prostě pomoct tomu týmu nějak a takhle, jak jsem byl jako divák, tak mě to hrozně úplně trhalo, že na tom hřišti nemůžu být a pomoc jakoby klukům, ale snažil jsem se, prostě byl jsem v kabině s klukama na rozcvičce, jsem vedl rozcvičku, snažil jsem se jim fakt pomoct jakoby klukům, říkat jim co a jak, jako snažil jsem se fakt tomu týmu být prospěšný i prostě z toho pozice toho diváka, no. Prošel si to hodně, to jsme tady, tady říkali, máš nějaký zápas, který ti utvil v paměti, na který vždycky rád vzpomínáš, že to byl fakt ten tvůj top, takhle v těch chlapech v mládeži. tak v mládeži tam toho vzpomínám hodně, protože jak jsem byl v té slávy, tak to jsme jezdili, každou zimu jsme jezdili na nějaký turné, nebo do Německa, jsme hráli prostě třeba halový turné, když jsem tam přišel v mladším dorostu, tak jsme byli na halových turnech v Německu a tam jsme hráli prostě s týmy jako je Bayern, Michov, Leverkusen, třeba i West Ham tam byla takový týmy, takže jako to jsou nezapomenutelné zážitky tohle to všechno a v chlapech vlastně asi ani nemám žádný jako zápas, na který bych úplně si jako vzpomněl, že jo, to je super, nebo... Tak ještě nebo čeká, jako, tak ještě čeká, to je dobrý, Třeba ne? jo, třeba jo. Nebo jako hráli jsme třeba ve, ve Vyšáku, když jsem byl tu první sezónu, tak jsme vlastně v zimní přípravě úplně poslední generálku pro Slávy hráli s nima přátelák na Edenu, na hlavním, takže to byl jako super zážitek, sice jsme dostali 7-0 nebo 7-1, teď nevím, kolik to skončilo, ale jako byl to super zážitek prostě zahrát si na Edenu, hmm. Vlastně, hmm. to se vlastně na mě hrál, jsem hrál v útoku a na mě hrál Simon Deli, takže jako super zážitek tohle. Já stalo. jsem chtěl říct, že jsi tady jmenoval Bayern a tak dále, teď Slávě Ačko, tak jsou nějaký jména slavný, který, který se takhle potkal na hřišti. Uh, jo, jako potkal jsem se, já nevím, to asi nebudou úplně zná všichni, ale... Brýl Donald Embolo vlastně, uh -huh. tak s tím jsem hrál, ten hrál za Borussia Mönchengladbach právě tady v těch halových turnajích, nebo když jsme je potkávali a, a, to už v té době prostě byl kluk, nám bylo, nám bylo 15, 16, všichni hubený no, takový a on už byl prostě tu muskulatorou takový velký, prostě silnej, rychlej, jako, takže, takže tak asi. Když no. to byl mu ten opačný extrém, nějaký zápas, na který jako bys nejradši zapomněl, ale pořád ti třeba v paměti, že to nebylo prostě vůbec ono, jestli to bylo s tou červenou no, nebo nějaký jiný. To jsem teď chtěl říct, jako, že asi to nejčerstvější, co je, tak je vlastně ten zápas teď s to Ale jako jinak taky v hlavě nemám úplně nějaký zápas, jako kdybych si řekl úplně, že to bylo jako strašný, že bych nějak vyhořel nebo tak. Když se podíváš dopředu, jasně, budeš brzo táta, bude, ty projekty budou třeba trošku jiný, ale v tom fotbale, kam teda bys jako chtěl ještě směřovat? Jestli to bude s vyšším do, třeba zpátky do třetí ligy, nebo máš tam nějakou vidinu? Jako ambice už nějak jako na nějaký, nějakou profikariéru už jako nemám určitě fakt, jak říkám, teď prostě momentálně jsem fakt spokojený na vyšáku, takže uvidíme, co, kam mě ty kroky povedou, ale aktuálně bych chtěl co nejde zůstat na vyšáku a přál bych si, aby se nám dařilo jako teď ten půl rok a uvidíme, co dokážeme všechno. No. to budeme až v době v zimní přípravy, tak jak to máš vůbec ty a zimní ze přípravou? asi pan Klíma tam má jako rád i nějakou fyzickou přípravu a tak dále, když to je hodně s míčem už v dnešní době, tak je to, baví tě to, nebo naopak to nesnášíš to dobí. Zrovna teď jsem to řešil s, vlastně s asistentem pana Klímy s Jardou dráčkem, taky bývalý fotbalista hmm. vlastně ligovej. Tak jsme se nějak, teďka jsme seděli, protože jsme měli vlastně trenérskou dokopnou, protože já i trénu na vyšáku úplně prcky, ty nejmenší vlastně, hmm. jako dělám v těch školkách, tak jsme seděli a já zrovna říkám panu Indráčkovi, doufám, že v přípravě nepálete žádný jako kiláky v lese nebo takhle, tak jako mě uklidňoval, že jako kiláky v lese jako nebudou, že by to mělo být všechno na hřišti, tak jsem si odrychnul tím lesním, protože jsem nikdy nebyl úplně milovník jako toho běhání jako. To Budu držet palce, aby to tak bylo, aby to všechno zvládal, abyste v březnu nastartovali třeba cestu za postupem, buď letos nebo příští rok a budu ti držet palce. Díky moc. A věřím, že budeš třeba přesně král střelců na konci sezóny. Děkuji, děkuji. Děkuji za pozvání ještě jednou. Podcast Fotbal Praha.